Ahoj, tady IT lektor Petr, díky, že se díváte. V tomto videu se podíváme na zjištění počtu jedinečných hodnot v kontingenční tabulce. Pokud nevíte, co je kontingenční tabulka nebo jak s ní základně pracovat, doporučuji se taky podívat na moje ostatní videa ze seriálu Jak na kontingenčky. Ale úplný základ si tedy společně ukážeme v krátkosti. Před sebou máme tabulku nějakých služebních cest. Je to databázová tabulka, která obsahuje názvy sloupců a pod tím hodnoty a ukazuje nám třeba zaměstnance, do jaké země jel, za jakou částku a kdy. A my bychom chtěli nejdřív ukázat si jednoduchou kontingenční tabulku, která nám pro jednotlivé zaměstnance zobrazí počet jejich služebních cest. A potom zkusíme ještě druhou kontingenční tabulku, která zobrazí pro každého zaměstnance, v kolika jedinečných zemích byl. A to je ten fígl, který vám chci ukázat hlavně. Základní kontingenční tabulku vytvoříme tak, že se postavíme do té tabulky zdrojové a na kartě vložení spustíte kontingenční tabulku. Ta zdrojová oblast by se nám měla sama označit a jenom si ji zkontrolujeme, je to tedy oblast A2 až J32 a potvrdíme volbou OK, dáváme ji na nový list. V té kontingenční tabulce budeme zobrazovat pro jednotlivé zaměstnance, na kolika služebních cestách byli. Když chcete vypsat ty jednotlivé zaměstnance pod sebou, asi by tvořily nějaké nadpisy řádků, tak v té kontingenční tabulce v tom seznamu polí v pravé části přetáhneme pole zaměstnanec, to je ten sloupeček z té původní tabulky, do sekce, které říkáme řádky. A ta slouží právě v kontingenční tabulce proto, že se nám zobrazí jedinečné výskyty konkrétních jmen z těch zaměstnanců. No a když chceme vidět počet, na kolika cestách celkem byli, stačí vzít jakýkoliv jiný sloupec tady z toho seznamu, který má v sobě nějaké hodnoty a zjistit jejich počet. Tak třeba vezmu pole cílová země a přesunu ji do sekce hodnoty, protože do té hodnoty vždycky dáváme to, co chceme počítat. A mám v základní kontingenční tabulku, která mi teď ukazuje počet cest, které jednotliví zaměstnanci realizovali. Kdybychom se podívali na konkrétní řádky těch jízd, těch cest u konkrétního zaměstnance, tak vlastně i zjistíte, z čeho to je tedy počítáno. Například u té Anny, když tady vidím tu trojku, použiju vychytávku dvojklik do té trojky, čímž se mi na novém listu vytvoří vlastně takový výcuc z té původní tabulky jízd a vytáhne mi to sem ty řádky pro tu Anu, ze kterých to číslo 3 vycházelo. Takže mi to fakt říká vlastně, že měla 3 cesty, protože byly v poli cílová země 3 buňky pro tu Anu. Takhle funguje základní počet v kontingenční tabulce. Ale já bych chtěl ještě vidět právě druhou kontingenční tabulku, tu si můžeme dát klidně i na ten list těsně vedle tu první, ať to potom můžete porovnat. A ta druhá kontingenční tabulka by nám měla zobrazovat, v kolika jednotlivých zemích ti zaměstnanci byli. Tady konkrétně u té Anny se nám vlastně tím dvojklikem vygenerovaly 3krát cesty do Polska. A já bych právě chtěl vidět, že Anna byla vlastně jenom v jedné zemi, i když 3krát, ale bylo to pořád Polsko. A to je o tom zjištění počtu unikátních hodnot. Unikátní vlastně hodnota Polsko je tady pouze 1, ale je tam 3krát a Anna nebyla v jiných zemích. Tak pro zjištění unikátního počtu těchto hodnot funguje taková vychytávka. Funguje v Excelu od verze 2013. Musím si udělat ještě jednu kontingenční tabulku z toho listu jízdy a uděláme v tom vytváření drobnou změnu.
Zase na kartě vložení vytvoříme kontingenční tabulku, ale tentokrát, aby vám fungoval ten počet jedinečných hodnot, tak musíte dole zaškrtnout přidat tahle data do datového modelu. Ten datový model je právě relativně nová záležitost, taky se tomu někdy říká Power Pivot a je součástí Excelu od verze 2013. A ještě jsem chtěl tu kontingenční tabulku umístit na stejný list jako tu původní, abych měl vedle sebe obě, tak tady zvolme umístění na existující list a do kolonky umístění si klikneme na ten list 1, kde mám tu původní kontingenční tabulku a dám si to vedle třeba do sloupce E, do buňky E3 a potvrdím tedy volbou OK. Tak a v té druhé kontingenční tabulce opět si můžeme chytnout zaměstnance, přesuneme si ho do pole řádky, aby se nám vypsali jednotliví zaměstnanci. Zase dáme cílovou zemi do hodnot, takže nám to v zásadě ukáže nejdřív úplně stejné výsledky, protože to říká, na kolika cestách ti zaměstnanci byli. Ale teď chci změnit ten výpočet u té konkrétně cílové země tak, aby to zobrazilo pouze v kolika zemích unikátně byli. Když byl 3krát v Polsku, byl v jedné zemi. A o tom jde. Takže to se dělá tak, že kliknete někam do čísel v tom sloupci počet cílová země pravou myší a dole máte možnost nastavení polí hodnot. Tím se dostáváte do okna, ve kterém si můžete změnit ten druh výpočtu a právě že na konci najdete tu specialitku, které se říká jednoznačný počet. Potvrdíte volbou OK a už podívejte, že nám to ty čísla změnilo a ukazuje nám to opravdu pouze v kolika zemích jedinečných ti zaměstnanci byli. Tak z toho plyne, že skoro všichni byli pouze v jedné zemi, ač několikrát, a jenom Petra byla ve 2 zemích. Můžeme se na to podívat opět tím dvojklikem a otevře se nám na novém listu. Opravdu vidíme, že byla ve 2 různých státech. Zatímco kdokoliv jiný z těch jejich kolegů, když si je rozklikneme, tak zjistíme, že byl třeba jenom v jedné zemi jednou, nebo mohl být v jedné zemi víckrát. Pokud vás ten Excel víc zajímá, doporučuji moje online kurzy na webu umimexcel.cz a těším se na vás v příštím videu. Tak ahoj!